Jmenuji se Jakub Fischer a léta pracuji s robotelem, s jazykovou učebnou u mě ve škole, učím na základní škole i na gymnáziu. Také mám tady svého kolegu Romana Kopeckého, který je taky velmi zkušeným uživatelem celé té jazykové učebny a bude dneska obsluhovat chat. A oba dva jsme na vás připravení, na vaše dotazy, takže zásobujte chat s dotazama a zároveň také chci upozornit, že můžete s náma taky komunikovat přes mikrofon. Jenom když nebudete mluvit, tak poprosím, jestli byste ten mikrofon si ponechali vypnutý. A pokud byste chtěli něco říct, tak můžete využít chat anebo využít i ten zapnout si ten mikrofon. Tak. Dnešní webinář se týká využití jazykové laboratoře tak jak na dálku, ale zároveň budeme řešit i hlavně tvorbu cvičení pokročilých. A takže pokud byste měli k tomuhle nějaké dotazy, tak se ptejte. Tak než začneme, tak chci upozornit, že učebna vlastně jazyková se dá využít i pro tu práci vzdálenou. To znamená, že pokud máte jazykovou laboratoř, tak jistě budete i mít Smart Class Homework, který umožní učiteli pracovat se žáky vzdáleně. To znamená nahrávat úlohy, které běžně máte vytvořené v MADu, ve vaší jazykové laboratoři, vaší knihovně, taky můžete poslat studentům. Dneska si zopakujeme i jak to udělat, abyste věděli, jak s tím pracovat a také vám ukážu i, kde hledat další inspiraci. Tak, ten Smart Class Homework umí všechno. Vlastně jak ho používáte ve škole, tak ho můžete používat takhle vzdáleně studentům. Tak. A systém a vám i vyhodnotí hotové úlohy. Jo, tak. A také jenom chci upozornit, že s kolegama z AV Media připravujeme obsah pro učitele, to znamená sady hotových úloh pro základní školy a střední školy. Zároveň připravujeme s kolegama i úlohy k přípravě na maturitu. To znamená, že budete mít od nás pro anglický jazyk a německý jazyk budete mít hotové úlohy a úlohy budou odpovídat rozsahu učiva jednotlivých ročníků a také ty úlohy budou sloužit jako podpůrný materiál k učebnicím jazyka. Kdy to plánujeme zveřejnit? Plánujeme všechno zveřejnit v září 2020 letos už, tak abyste mohli začátkem roku školního už rovnou pracovat s jazykovou učebnou a naplno a využít ty materiály. Jakou inspiraci právě použijeme, jako obsah použijeme učebnici, které jsou běžně dostupné, to znamená z Oxford University Press, Cambridge University Press a i další učebnic, které se běžně používají ve školách. Chci vás poprosit, abyste taky sledovali náš portál veškole.cz, kde se dozvíte další informace, připravené články, k připravovanému obsahu a další webináře. Tak, jak už jsem zmínil, dnešní webinář se navazuje na webinář, který měl Roman a týkal se tvorbu cvičení a práce se Smart Class pro začátečníky. Veškerý webináře se je pořizován záznam, takže veškerý webináře můžete najít zároveň online a nahráváme je na portál AV Media pro školy na YouTube, na kanále AV Media pro školy. Když si dáte odebírat, pokud ještě neodebíráte, tak vám bude chodit upozornění a zároveň tady máte veškerý webináře, který zatím proběhly. To znamená výuka cizích jazyků online od Romana a další robota Smart Class Homework a další webináře, které by vás mohly zajímat.
Tak a my už začneme. Takže já se připravím, aby vám to fungovalo, když jste z domova, tak byste na svých počítačích měli mít domácí, byste měli mít nainstalovaný MAD, jako ve škole, a tak, abyste byli propojení se školním serverem a mohli jste tvořit cvičení z pohodlí domova. Takže já se takhle nastartuju. Přihlásím se. Přihlásím se do kurzu, kde mám nahrané úlohy pro vás. Tak, vzhledem k tomu, že to je webinář určitě pro pokročilý, tak jenom v rychlosti, jenom projdu základní nabídku. To znamená, mám tady, přihlásil jsem se do kurzu, kde mám hotové úlohy, který bych například chtěl sdílet se studenty, a jenom abychom si připomněli, jak s tím pracovat, tak mám tady nabídku. Mám tady nabídku spravovat seznam studentů. To znamená, že bych spravoval, měl bych tady seznam studentů přihlášených a spravoval bych třídu. Tak, kde můžu přidávat studenty, a to znamená, pokud ty studenty ještě nemáte přidaný a rádi byste používali tu jazykovou učebnu i takhle vzdáleně, tak ty žáky můžete přidat zároveň i vzdáleně. To znamená, tady mám nabídku Přidej studenty. Takže křestní jméno, příjmení uživatele, heslo vyplníte a to jenom pošlete studentům a můžou se přihlásit vzdáleně. Tak. Další mám kontrola výstupy studentů, kde kontrolujete výstup, hodnocení a kde máte uložený vlastně veškeré hotové úlohy. Tak. A potom mám další nabídku a to je zadávat úlohy. Tak a to je vlastně moje knihovna, kde mám všechny úlohy uložené. A další mám tady vytvářet a importovat materiály. Tak a my se dneska podíváme na pokročilejší cvičení. To znamená, jak titulkovat video nebo audio a další funkce, který nabízí. Tak, hned jako první jsem v nabídce vytvářet a importovat materiály. Tak, mám tady první kolonku, pokud si stáhnu nějaký materiál, abych z něho vytvořil posléze úlohu, tak a mám ho v počítači stažený, tak mě zajímá import dokumentů, kde můžu importovat video, audio, obrázek nebo PDF dokument. Tak a všechny soubory, které se nahrajou, se mi ukládají sem do kolonky soubory. A hotové úlohy se mi ukládají automaticky do seznam úlohy. Tak. Pokud budu chtít zobrazit sdílené dokumenty, to znamená převzít si dokument například od jiného uživatele, od kolegy, kolegyně z práce, tak mám tady vlastně sdílené dokumenty, kde jsou všichni uživatelé, kteří se mnou pracují ve škole a můžeme mezi sebou sdílet své dokumenty hotové. Úlohy samozřejmě. Tak, když například budu chtít i já do jiného kurzu si přetáhnout další materiály, tak můžu kliknout na sebe a tady mám všechny kurzy a třídy a z nich si můžu vybrat vlastně, kde mám uložené nějaké úlohy, tak to z nich můžu stáhnout. Tak další je Cloud Smart Class. Tak tohle to je vlastně úložiště cloudový pro Botelu. A zde najdete vlastně hotové materiály a až bude ten obsah hotový také pro vás připravovaný, tak zároveň ho najdete na robotel.cz školení,
kde máme už s Romanem pro vás také připravený, kdo jste sledoval ty tematické webináře, které jsme měli, tak Halloween, Christmas, Valentine's Day, Easter, tak tady máte i pro ukázku, co se dá i vytvořit, tak si můžete stáhnout a podívat se po inspiraci. Takže je můžete využít i příští rok. Tak, abyste stáhli nějaký dokument, tak stačí například, pokud poklepete, musí tady být veřejný, pokud tam je soukromý, tak vlastně tam je potřeba heslo a je to, není to pro vás veřejný ke stažení. Tak, tady všechno je veřejný. Když na to kliknu, tak tady vidím media soubory a vidím, že tady nic není, protože já nechci stahovat soubory, z nich udělám úlohu, ale já chci hotovou úlohu, to znamená překliknu na úlohy a vidím už tady, že mám ke stažení nějaké hotové úlohy. Tak a já si jenom na ně poklepu, můžu se podívat, pokud se mi to líbí, zkontroluji si, že je to obsah, který chci a dám přidej. A mně se to stáhne a stáhne se to mezi úlohy. Tak. Tak, pojedeme dál. Takže a teď konc. Tady máme další a to je vytvoř dokument. Tak. A ukážu vám úlohu, já jsem si vlastně pro ty úlohy, které vám dneska ukážu, které jsou zaměřené hlavně na to, aby si žák zdáleně také vylepšil i komunikaci, to znamená komunikační dovednosti, konverzace, slovní zásobu, tak aby využil to, že může se mnou konverzovat, tak jsem si vytvořil videosoubor. A dále jsem si taky vytvořil audio soubor a vlastně vytvořit dokument znamená, že pokud máte například, pokud chcete vytvořit video soubor, tak je zapotřebí, abyste měli webkameru, aby vás snímala a můžete tam namluvit nějaký rozhovor pro žáky a ten pak posléze předělat do, jako cvičení, jako hotovou úlohu. To vám ukážu, a nebo si vytvoříte audio soubor vlastní bez videa. Tak. Samozřejmě jde vytvořit i textový soubor, ale já mám rád a máme spíš využíváme tu jazykovou učebnu, abychom vylepšili tu komunikační dovednost toho žáka. Tak, pojďme na to. Tak jak vidíte, tak já mám tady nějaké úlohy už nahrané a mám pod lekcí 1 jsem si přetáhl úlohy, které mě dneska zajímají a se kterými dneska budu pracovat. Tak a když si z těch seznam úloh přetáhnete do lekcí ty úlohy, které chcete žákům zveřejnit, tak je posledně můžete těm žákům samozřejmě poslat. To znamená, že já tady mám 5 úloh, mám je pod lekci 1, takže když si poklepu na lekci 1, tak ji můžu přiřadit. To znamená, když dám přiřadit tu úlohu, tak ta úloha se mi přiřadila a je zelená. To znamená, že všichni žáci, kteří jsou tak vzdáleně přes odkaz na stránkách školy se můžou přihlásit do svého prostředí a tam uvidí tyhle ty úlohy nahrané. Uvidí tam lekci 1 a uvidí je, že jsou aktivní. Tak vy samozřejmě můžete vlastnosti té lekce umožňuje pojmenovat tu lekci jinak. Můžete zadávat, o kdy do kdy zadáte ty cvičení. A zároveň pokud už vyprší ten čas, tak tu úlohu můžete uzamknout a když ji dáte jako neaktivní. Všechno se vám, všechny vaše výsledky se vám uloží a můžete posléze znovu mít uložené a kontrolovat si je. Tak.
Takže. Tak. Jak vidíte tady, já jsem si například dal, abych ji neměl přiřazenou, protože s těma úlohama budu chtít ještě pracovat. Když ty úlohy, když tu lekci máte přiřazenou a máte ji jako aktivní, tak už nemůžete s těma úlohama pracovat, nemůžete je měnit, nemůžete je editovat. To znamená, já jsem dal, že ji dám jako neaktivní, a to znamená, že se mi vlastně všechno anuluje a ztratím veškeré výsledky. Proto jsem říkal, že je dobrý dát jako neaktivní. A to znamená, že bude, že se ze zeleného plusu stane červený a veškeré výsledky jsou uložené. Tak, ale žáci už je vlastně neuvidí. Tak já dám ano, že souhlasím s tím, že se mi všechno smaže, veškeré výsledky žáků, a s tím, že tam nemám nikoho nahraného, tak o nic nejde. Tak, hned jako první úlohu, na kterou chci upozornit, jsou titulky. Vy můžete vytvářet video, já jsem si například vybral tady, vybral jsem si nějaké téma a se studenty chci na to téma konverzovat a chtěl bych, aby odpověděli na moje otázky. To znamená, že já jsem si ve vytvořit dokumenty vytvořil videosoubor, kde jsem já a nahrávám tam, ptám se na studenty na otázky, na nějaké téma. Zrovna tady máme téma The Internet a ptám se na otázky. To znamená, že student, když se pak přihlásí, tak vlastně uvidí a vypadá to tímto způsobem. Student se vlastně si zapne tu úlohu. Tak, jak vidíte, tak tam mám titulky. To znamená, že já jsem odtitulkoval všechno, co říkám, tak když by nebylo rozumět, tak ten student zároveň vidí. Vy můžete, ten systém umožňuje, že když si stáhnete například video a ukážeme si například, jak stáhnout video z YouTube, tak jaký program k tomu použít, nebo online stránky, tak zároveň mi to umožňuje, že můžu přidat titulky. Tak. A to, pro toho studenta to vypadá tímto způsobem. V tomhle případě to čeká, aby ten student se nahrál svoji odpověď a posledně dá hotovo. Tak. Takže takhle to vypadá. Takže vlastně s těma studentama na dálku, jo, nějaký ten aspoň virtuální kontakt můžete s těma udržet. A jak jsem to udělal? Já jsem si to video rozdělil na části. To znamená, že já tady mám nová část. A to video jsem si spustil a během toho, co mi takhle jelo, tak já jsem si vždycky tam, kde jsem chtěl vytvořit novou část, tak jsem dal, jak jsem poklepl na nová část. A vytvořil jsem tady pět částí a pak, jak jsem to otitulkoval tím, že jsem vlastně každou tu část pojmenoval. To znamená, já jsem tam vlastně napsal, co vlastně říkám a tím jsem vytvořil vlastně ty titulky. Takže můžete je smazat samozřejmě, můžete to přepsat, jak chcete. Takže já tím pádem a tady můžu si to vlastně zkontrolovat, tak aby to vlastně sedělo. Takže tímto způsobem jsem já například mohl přidat vlastně titulky. Tak. A stejně to funguje, když tam zavří, tak to stejně funguje pro audio soubor. Tady jsem využil, abych se studentama například procvičil jazykolamy, takže jsem tady sebe nahrál, vytvořil jsem si
audio soubor, nahrál jsem sebe, jak říkám, jazykovám. A zase opět jsem ho rozdělil na ty části a všechno jsem to, co vlastně já říkám, tak jsem všechno přepsal jako doslov a studenti vlastně uvidí. Takhle titulky. Tak. Student má vlastně možnost opakovat po mně, tím procvičuje i výslovnost a zároveň se vracet zpátky, vymazat tu nahrávku a znovu začít a zdokonalovat se. Takže k tomu je to výborný a i k tomu audio souboru jsem takhle mohl přidat ty titulky. A jak se dostanu úplně vlastně první krok, tak například s tím videem, nebo pokud bych udělal, tak tady mám vlastně, bych vytvořil si přetažením, tak si vyberu to video, tak a mám tady ty průvodce úloh. Tak a mě zajímá to, abych mohl s tím pracovat, tak to musí být jako porovnávací nahrávání. Pokud, protože pracujete s videem a vždycky na školení říkáme, že když pracujete s videem, tak si například můžete i dát takhle video a simultánní nahrávání, ale abyste mohli přidat ty titulky, tak nás zajímá audio. Tak audio a dám porovnávací nahrávání, dám vytvořit úlohu a tady to mám. A mám tady zase opět, mi to nabízí dělat na ty nové části, takže abych to rozdělil do těch částí, tak si to spustím. Tak, tam další část. Další část. Tak, já jsem si to takhle rozdělil a teďkonc vlastně jenom zase slovně vlastně napíšu rovnou do textu to, co jsem všechno říkal a vytvoří se vlastně ty dané titulky, to znamená například, tady abych nepřepisoval ten dlouhý text nahoře, takže... Tak vidíte, že se mi ty titulky rovnou zobrazily v té části, pro kterou jsem je vlastně, kterou jsem je potřeboval. Tak jenom se zeptám, máte nějaké otázky, než půjdeme na další úlohu? Vidím, že chat je prázdný. Pokud by to bylo pro vás nějak nesrozumitelný, nebo byste to chtěli ještě polopatě vysvětlit, tak neváhejte se a zeptejte se. Upozorněte nás na to. Tak. Takže takhle to funguje. Když pak dám vlastně náhle, tak se mu zobrazí běžné tak cvičení a ty titulky se tam budou automaticky zobrazovat. Tak. Vidíte, že nemusíte titulkovat všechno, ale to, co třeba vám přijde za hodný. Důležitý upozornění je, že tady mám vedle slovu části, mám variable length responses. To znamená, že pokud bych to neměl zaškrtlý, tak
tak by student měl jenom kratší dobu na to, aby odpověděl. Takhle, když dám variable length responses, tak ten systém dá tomu studentovi vlastně větší čas, víc času, a student vlastně rozhoduje o tom, jo, jít dál a pokračovat s nahráváním dál. Takže to je dobrý a upozorňuji na to, abyste to měli zaškrtlý. Tak Kubo, jenom otázka, jak je to s importem dokumentu ve formátu Word, to znamená ano. Textový soubor ve Wordu. Tak, abych například, protože mám pak, k tomu se i dostanu, pokud vytvořím textový soubor ve Wordu, tak abych ho mohl využít a nahrát ho do systému jako soubor, tak ho musím uložit jako PDF. A už mám hnedka také ještě ten dotaz a k tomu se určitě i pak dostaneme. Já jsem tady vytvořil flashcards a pro jednu úlohu a teď jsem potřeboval to převíst, abych to do toho systému dostal, tak jsem ten Wordovský dokument musel už jako PDF. To znamená, jak to udělám, je, že si dám soubor, uložit jako, tak si dám plochu a tady mám uložit jako typ. A já budu chtít ne jako dokument Word, ale vyhledám si tady formát PDF. A mě to umožní uložit jako PDF-ko. Tak. Takže tímto způsobem. A potom, až bych to měl uložený, tak bych si dal pak import dokumentu a vyber PDF. Takže jako samostatný dokument Word bohužel nepřetáhnete. Nepřetáhnete do toho systému, protože to neumí, ale pokud chcete vytvořit jenom jednoduchý textový soubor, tak je to tam, kde jsem vytvořil ten audio soubor a video soubor a vytvořím si textový soubor. Můžeme pokračovat dál. Tak, dále, co to také umí, a to je vlastně jedna z věcí, co je docela fajn, když prošlo ten systém upgradem, tak můžu přidat, teď jsme vlastně úloze, kde procvičujeme výslovnost, tak, a já můžu přidat definici daného slova. A zároveň si taky můžu vytvořit, a jak jsem ukazoval, vlastně v tom Wordu si vytvořím flashcards a ty karty s obrázkama k výslovnosti, k slovní zásobě, pardon, a uložím pak jako PDF a můžu je nahrát do toho a z nich vytvořit vlastně úlohu, takovouhle, jak vidíte teď před sebou. Takže vlastně student může procvičit výslovnost a zároveň to umožňuje, že to umí přepínat. Pokud máte PDF soubor, který má více stran, tak je tam možnost, že se ty stránky samo pak přepnou, tak jak vidíte před sebe. Tak. Když dám zavřít, jak jsem přidal tu definici, tady mám vlastně zkratku DEF, definition, a značku procenta, a mezeru, a vedle vlastně napíšu ten překlad letadlo. Tak. A tady mám možnost právě flip PDF images a to je tím, že ten systém vyhodnotil to, že já tam mám, ten program vyhodnotil to, že tam mám čtyři stránky, stránkový PDFko, takže mi to bude takhle přepínat a nemusím sám přepínat. V případě, že bych to neměl zaškrtlý a dám si náhled a budu takhle přepínat, tak bych musel to PDFko sám takhle přepnout. Tak.
A jak jsem tohle vlastně cvičení vytvořil, tak mám tady nahraný to PDF Transport, kde mám vlastně jako ty moje flashcards. Tak vytvořím z nich úlohu a jedná se o kvíz, vlastně úloh jako typ úlohy kvíz. A je to, teda pardon, výslovnost, k tomu kvízu se dostaneme, je to výslovnost, tak a poslouchej a mluv. A tahle ta úloha vlastně umožňuje, že si můžete vybrat i jaký jazyk, jo, nebo jakou angličtinu chcete využít. Tak já tady mám English United States například, tak dám si vytvořit úlohu. Tak a teď konc, můžu já instrukce pro studenty. A teď mě jde o to, protože budeme pracovat s výslovností, takže slovíčka. Tak já si tam napíšu ty slovíčka, že první máme airplane. Airplane. Tak. Tak. Pak máme balloon. A tak dále. Tak. Teď. Když si dám náhled, tak je to obyčejné cvičení, na který jste například zvyklí. Student poslechne, pak dá klikni a mluv. Vysloví to, systému vyhodnotí, na kolik procent byl přesný. Tak, ale já to chci upgradeovat, to cvičení. Tak a já k tomu chci přidat i definici. To znamená, pokud by student nevěděl, co to znamená, tak si může vyhledat tu definici. Takže já tam dám tu zkratku velkýma písmenama DEF. Tak a tak přidám tam procento a můžu tam dát překlad letadlo. A to samý pro ten balón. Tak dám flip PDF images. A když dám náhled, tak už jste to rozšířenou tu nabídku definition a když se na to klikne ten student a tak ví, že an airplane je letadlo. Tak, student si poslechne. A klikni a mluv. An airplane. Tak. Jo, takže a systém to vyhodnotí na kolik procent. Takže to je jedna z taková možností, o kterých moc uživatelé neví, že tam je ta zkratka, kde můžete přidat definici. A to, že to umí vlastně i ty PDFka přepínat samo. Tak, pokračujeme dál. Další, co ten systém vlastně umí, je, pokud vy si nahrajete, jako já tady mám Wild Animal Chart a mám tady zase nějakou, zase chci prostě slovní zásobu, tak mám tady úlohu, kde vlastně přiřazuju vlastně k obrázkům danou slovní zásobu. Ale na co chci upozornit, je to, že vy si můžete vyříznout právě, co potřebujete z toho velkého vlastně obrázku, který jste tam nahráli, jo, kde máte všechny ty malé obrázky k té slovní zásobě, tak vy je můžete samozřejmě, vy ten dokument můžete různě ty části vyříznout. Tak a funguje to vlastně tak, že já když si dám tady Rusko, že chci importovat nějaký image, tak musím dát select image. Tak a teď já si ho najdu. Teď to není o tom, že ho máte nahraný v MADu, protože jste zvyklí na to, když tvoříte úlohu, tak veškerý soubory, který použijete pro vytvoření jedné úlohy, tak je máte nahraný. Jo? To znamená, když tvoříte třeba poslechové cvičení,
jako doplňovačku, tak tam máte tu MP3, ze kterou vytvoříte úlohu a teď k té MP3 přidáte, že jo, obrázek té kapely, kterou poslouchají studenti, tak to musíte mít ten obrázek nahraný zároveň i v tom MADu. Tak tady ne, tady hledáte, tady už to umí, že to vyhledáte ten image, který jste použili, stejný, tak ho vyhledáte, teď ho tady mám, tak nahraju ho a teď můžu využít. Takže já třeba budu chtít myší, si označím levým kliknutím, držím a označuju si, vidíte, jestli mi zazelenal had, to, co chci vlastně vyříznout a jim naimportovat. Tak, tam importovat a teď se mi tady objeví. Tak a přidám. Tak to slovíčko a můžu takhle pokračovat dál. Tak, můžu si tady vybrat klokana. Ten program si samozřejmě pamatuje, jaký tam máte už, jaký image tam máte nahraný, takže už mám to tam i nechá, jsem to už nemusel hledat, tam importovat. Tak a mám tam další. Takže. Takže to je jedna z takových navíc, jak můžete pracovat, jak vám to ulehčí práci. Tak. A další taky cvičení, které tady máme, je kategorie vlastně, kde můžete vepsat odpovědi. A vypadá to, když si dám takhle náhled, tak to vypadá tímto způsobem, že student... Jo, mám nahoře, mám tady vybírej z možností ice cream, fries, donut, chips, chicken beverage, nuggets. Tak a teď jsem si to rozdělil do, dal jsem si quiz, výběr, přiřadit do kategorii, jaké jídlo můžeš smažit sladkosti a co můžeš pít. Takže studenti vlastně vypisujou. Takže... Takže sladkosti, co můžeš pít, takže average. Tak. A aby to fungovalo, že tam vlastně ty možnosti, které jste tady vypsali, protože jste zvyklí, když děláte kategorie pro přiřazování, tak si dáte vlastně kategorie, jako tady to mám já, první, druhou, třetí kategorii a mám tady ty odpovědi. Tak. A já tady mám přidané možnosti type in answers a enforce position. Type in answers, kdybych je neměl zaškrtlý, tak by to vypadalo to cvičení tímto způsobem. Že ty odpovědi student má dole zobrazený a teď je vlastně přiřadí tam, kam patří. Jo? Tak a když si dám, zaškrtnu si type in answers, tak už mi ty odpovědi můžeme vepsat. Ale důležitý je, samozřejmě, aby student věděl, protože některé věci se dají říct jak americkou angličtinou, tak britskou, tak je důležitý mít tady nahoře, z čeho ten student má vybírat. Protože jinak by to ten student samozřejmě měl například správně, ale ten systém by mu vyhodnotil, že to má například špatně. Například slovo donut se dá psát i jiným způsobem a teďkonc ten systém to vyhodnocuje tak, jak jste to napsali vy, jo, sem, do těch odpovědí. A důležitý je, nedávejte enforce positions, protože kdybych dal enforce positions, tak jak máte odpověď A, fries, odpověď B, chips, chicken nuggets, tak přesně takhle v tomto pořadí by to ten student musel dát. Takže na to si dejte pozor. Takže to si nechte prázdný. Takže to je například takovýhle cvičení, který můžete vytvořit a jinak ho pojmout, že ten student vypisuje ty odpovědi. Tak. Máte k tomu zatím další nějaké otázky? Vidím, že zatím nikdo se úplně nic neptá. Tak, budu pokračovat. Slyšíš mě? Můžu? Ano, slyším, slyšíme. Ahoj, prosím tě, jenom jestli jsem to správně pochopila, to znamená, že já si tam můžu jako PDF dát, importovat i
I to audio nebo video? Nebo PDF je jenom textový nějaký text? Tak ano, PDF-ko je jenom textový. To Jo. znamená, tak jo, No vytvoření text vlastně na z Wordu. obrázek, jako je to formát Nebo obrázek. dokumentový, to znamená text kombinace s obrázkem případně. Jasně, jasně. A v jakém formátu se tam teda dává ten poslech nebo to video? Tak video se běžní soubory, teda běžní formáty na video a běžní formáty na audio, to znamená MP3 například, jo, se dají nahrát. Jo, dobré, díky. Teďkonc. Na minulém webináři jsme se bavili, jak stahovat materiály z YouTube například. Já tady mám program, který vám chci ukázat a jmenuje se ClipGrab. Stáhnete ho. Stáhnete ho tak online a je zadarmo. Když si napíše do vyhledávače ClipGrab, tak vám to nabídne, můžete si ho stáhnout. A on umožňuje k tomu, abyste mohli stahovat videa z YouTube. Tak já když se ho otevřu, já ho mám rád, protože je to bez reklám, ale zase, pokud bych byl někde, kde ho nemám stažený, tak bych využil rozhodně a rychlejší je pak využít online stahovače, znamená stránky, které umožňují stahovat z YouTube. A to si taky ukážeme. Roman na minulém webináři měl taky hezké stránky. Tak, ClipGrab. Tak, teď jsem ho otevřel a mám tady stahování, tak já můžu samozřejmě přes něj hledat jo, nějaké video, pokud vím konkrétní název, ale jinak já, když si dám takhle stahování a překopíruji si, například tady mám písničku If You're Happy and You Know It, děti mají rádi, tak já si překopíruji celý ten odkaz. Vidíte, že už ten ClipGrab už mi nahlásil, že ve schránce upozornil, že bylo nalezeno video. Takže já, když se takhle mám to, otevřu si ho, překopíruji si ten odkaz sem, tak už mi to vlastně vyhledalo a nabídlo mi to formát MP3. Pokud bych chtěl celý video stáhnout, tak Windows, MP4 a nebo originál a jenom audio. Tak a já chci například. Kdybych to chtěl studentům poslat, tak bych si to stáhnul jako video i s videem. Tu kvalitu bych si vybral většinou. On to vezme tu nejvyšší kvalitu a tady si dám stáhni klip. Teď si mi to nabídne, kam to chci stáhnout. Chci to stáhnout na plochu například. Tady se mi to stahuje. Tak, chvilku počkám. Protože to video chvilku to potrvá, tak hned mě to upozorní, všechna stahování skončila, mám to hotové a na ploše bych to někde měl mít. A tady to mám. Takže když si to otevřu. Tak to jde. No a abych to posléze pak naimportoval do Madu. Tak jednoduchým způsobem import dokumentů a teď chci importovat video a tady už mi to nabízí plocha, už mi to vyhledalo všechny videa, mám tu jenom jedno video na ploše a už mi to nahraje a uloží se mi to v rámci souboru a já si to posléze pak z toho můžu vytvořit úlohu. Chvilku to potrvá, protože to video dlouhý, tak a už to tady mám. Takže když na to poklepu, tak to tady mám a můžu vytvořit tomu nějakou úlohu. A pokud bych tomu chtěl přidat titulky, což tomu videu není potřeba, protože jsou tam už přidané automaticky, ale pokud bych chtěl přidat, tak bych to udělal právě, jak jsem říkal, že bych si to rozložil na ty jednotlivé části a dopsal bych tam ten text. No a abyste mohli i stahovat
využít, ne, pokud byste nechtěli využít program, tak když si najedete na takhle na Google, takže vlastně do vyhledávače si můžete vlastně napsat download tak from YouTube například. Tak tady máme třeba stránku YouTube Mate, tak taky fajn stránka ke stahování. Potom existují i další stránky, nebo můžete prostě tady dát download from YouTube. Tak, takže tady máte nabídku stránek. Chce to vlastně jenom se najít si vhodnou stránku, těch je jich hodně a každá je nějak jinak pohodlná pro uživatelský, jako má jiný uživatelský prostředí. Tak. Tak. A teď jenom chci upozornit, pokavať byste chtěli další využít další tutoriály a další vlastně byste si chtěli osvěžit, jak vytvářet jiná cvičení, tak vždycky upozorňujeme na stránky robotel.cz a máme tady, a když si dáte videotrénink, tak máte krásně tady nahrané vlastně veškerý videonávody, který můžete využít, zhlédnout a zopakovat si věci, které jste zažili v rámci školení nebo konferencí. Tak a pokud jste tu noví a rádi byste si vyzkoušeli, tak vlastně Robotel teď vlastně zveřejnil, jmenuje se to Smart Class Hub. A to je vlastně upgrade, vlastně mat v novém kabátě, to znamená, že pro školy bude tenhle aktualizace zveřejněna v průběhu roku. A takže si určitě pohlídejte, tak abyste si vlastně celý ten program aktualizovali. Určitě vás na to i jako AV Media upozorníme nějakým článkem, že je možnost ten váš systém upgradeovat. No a Robotel Hub je Smart Class Hub, lze stáhnout, pokud jste tu nový a chtěli byste si to vyzkoušet, tak můžete požádat na robotel.com, můžete požádat o zkušební verzi. Tak. Máte k nám nějaké otázky? Jinak pokud ne, tak to je ode mě, od nás všechno. A teď bychom dali prostor k tomu, abyste mohli, bychom mohli zpovědět nějaké otázky. Tak jenom tady byly dotazy k autorskému zákonu. Samozřejmě ta problematika je extrémně složitá, ale obecně platí, pokud používáte nějaké materiály v rámci vaší školy, to znamená, nikde je neposíláte dál na nějaká úložiště, která jsou veřejně dostupná a podobně, tak v podstatě nemusíte nějakým způsobem řešit svolení autorských svazů a podobně. Jo, pokud je to pouze pro vzdělávací účely. Pokud by to byly materiály pro nějaké projekty a podobně, tam už to samozřejmě nejde, tam už musíte dodržovat veškeré náležitosti, které k tomu patří. Tak, přesně tak, jak říká Roman. Jako učitel vždycky se pohybuje trochu na tenkém ledě s tím autorským zákonem, ale přesně jak říkal Roman, tak to je. Tak pokud nejsou další otázky, další dotazy, tak my vám moc děkujeme, že jste si udělali čas. Jak upozorňuji, že z webináře bude záznam, takže se ho budete moct pustit.
Moc vám děkuji za váš čas. Děkujeme a mějte se krásně. Naschledanou. Jo, tak je tady dotaz. Je možné v těchto dnech navštívit nějakou školu? Odkud jste? Jestli se můžu zeptat. Jičín. Tak ono, to teď budu je to... asi blíž, no nejblíž já v tuhle tu chvíli, to znamená Jaroměř, což je tak 3/4 hodinky cesty. A ne, u nás by to nebyl problém, určitě bychom se mohli domluvit, pokud byste měli zájem. Akorát, jako jak pracovat samozřejmě v tuhle tu chvíli bez dětí. Jinak samozřejmě můžete využít i záznamy z webinářů. Na veškole.cz máme i také další články, takže těch i materiálů je i dost, pokud byste se neměla jak k nám dostavit. Já jsem jinak z Kadaně, takže to by bylo daleko. A také pokud se ozvete i AV Medii, tak jistě poptáte vlastně i, že byste to chtěli vidět i jako jak v rámci výuky, tak určitě i jako lektoři, a s tím určitě nemáme problém. A pokud se předem domluvíme, tak i přijet se podívat na nějakou školu. Jo, ale lepší je to vidět, když je to vlastně práce s dětma, takže i taková možnost je, a ty učebny se postupně každý rok rozšiřují a je jich víc a víc, takže určitě doporučuji, pokud tu učebnu máte, chtěli byste nějakou inspiraci, tak nás na to upozorněte, jsme tu pro vás, takže my rádi připravíme i obsah pro vás, nebo uspořádáme nějaký meeting. Nebo nějakou návštěvu pro vás.